týmto smerom je porota. Jejda. Dobrý večer. Jak se jmenujete? Jmenujeme se Black and White a podle toho i vypadáme. Vy jste u nás bol? Dávno a zpíval jsem Michala Davida. A dneska budete hrát co? Autorskou písničku moji. Super. Pódium je vaše. Zpívat a hrát, ženy milovat, to by snad chtěl každej z nás. Ta touha je v nás a je daleká a snad nikdy nezhasí nás. České Gypsy King. Není dálka daleká, tak nestůj, vždy stačí jen chtít. Hej, no, ale takhle my to máme, chceme si žít svůj cigánský sen. Taky ten optimistický gitarový pop. Já si myslím, že se mi páčí, že jste se nevzdali po tom, co jste od nás vyletěli a přišli jste s originálním něčím svojským. Fajn, velmi fajn. Já jsem přesně věděla, že to nastane. Chtělo se mi tančit, chtělo se mi zpívat. Já jsem nadšená, nabili jste mě energii a to hudba má dělat. A hezky se na vás kouká. Ano. Díky. Jakube. Ano. Ano. Čtyřikrát. Děkujeme. Mile, mile, neublíží. Může se křičet v Bratislavě v noci? Ano. Hurá! Yeah!